to tam. Ne, nebylo, jel jsem na červenou. Na červenou, my jsme měli dávno zelenou. Vektor 1, vektor 760, jsme na křižovatce ulic Americká a Ukrajinská. Právě tady došlo k dopravní nehodě. Řidič vozidla srazil cyklistu, který jel na červenou. Budete dobrý zatím, jo? V pohodě všechno? Jo, tak dobrý. Zatím jste v pohodě, jo? Zavoláme záchranku. Jel jste na červenou už. Jo, my to budeme mít na kameře, to je